Chtěl jsem, aby mi táta koupil sáně. Říkal, že mi je nemůže dát, že na nich neumím. Jednou ráno jsem šel dolů a oni tam stáli, byli moje. Z ničeho nic. Vzal jsem je ven a sáňkoval. Táta říkal už dost, ale já jsem pořád jezdil, bavilo mě to. Pak už byla tma a zima. Nastydl jsem a onemocněl. Jaký to je umřít? Jako narodit se. Jen opačně. Pamatuju se, neodešel jsem, kam jsem měl. Zůstal jsem v domě, aby táta nebyl sám.